Tak já už vás teda zdravím z druhého dne. Neboj. Myslíš, že to toho leknem? Elinka ještě nedávala. Elinka, Vítku, Elinka. Já! Prohrála jsem. Díky, Chasey. Ještě? Já jsem na stromeček tady přidala dvě krabice světýlek. Tím, že je den, tak to není úplně vidět. Jdeme na to. Jupi! Já! Tak já už tady sedím s takovýhlema dvouma bedínkama z ozdobiček, protože druhá polovina je rozbitá. A taky jsem si teď vzpomněla, že při balení na stěhování jsem rozbila špičku, takže jsme bez špičky. Takže to je jaký zajímavý letos opravdu, jako to stěhování a skleněný vánoční ozdoby. No eňoňoňo, dávejte si bacha, jak to pak budete balit, pokud se budete i vystěhovat. A třeba mi napište do komentářů, co vám se rozbilo při stěhování. Teď jsem opravdu jako zničená z toho, že to nemáme, že to zase budu muset schánět a... Dám tohle. Tohle jsi si tady udělal ty Vítku takhle? Jo. Ukážeš mi, co jsi udělal? Ukáž, jak děláš stromeček. Pojď mi to ukázat, jak zdobíš. Ukáž, jak zdobíš. Ještě, máš jich tam málo u sebe takhle. Prosím, budeš také sedět tady? To je o mojí koně u sebe. Vítečku, takhle to je hezký? Jo. No tak jo, tak to je hlavní milost, pane. Je zapálená, teď zapálíme tu betlémskou, co symbolizuje mír. Ještě to můžeme rozsvítit. Tak, co na to říkáte? Skvělý. Pecka. Co papáš? To je mandarinku. Mandarinku? Je. Už to spapal. Tak. Tak, sama tomu nevěřím. Věděli, ale my konečně, tak pokašlej to, pečeme perníčky, konečně, tu je první plech, vím, že v troubě je zatím večeře, takže to tady připravujeme, až se dopečou brambory, jenom malá Vítku, ano, Vítkem je to trošku jiná liga, to? Jo. Ty máš krásný tvar, Vítku, to je originální. Co to je? No, ale je to hezký, viď? A to bylo, máš, viď? Tak, my si odbíháme od pečení perníčků do vsi na rozsvícení stromečku. Jsem zvědavá, jaký to bude. Těšíš se na to, Eli? Jo. Tak jdeme na to, jdem se podívat a těšíme se. Je! Pani mama stála, pani skutku stalo, že se lidem narodilo dítě. Se skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. Tak, už jde domů. Jo. Táhneme tady boby, který jsme strašně chtěli. Nikdo na nich není naštěstí, náhodou bych to táhnout nechtěla. Zenda táhne Vítka v ruce. Ha, jdeme domů. Jo. Bylo to krásný. Jdeme dopít z perníčky a dodělat večeři. A viděla jsem svoji nejlepší kamarádku Anešku.
jako Elišku. Ano, přesně tak. Tak šlafem. Tam už nám svítí dům. Tak. Škoda, že to na té kameře nevypadá tak hezky, jako to vypadá ve skutečnosti. To mě tak strašně mrzí. Ve skutečnosti je to mnohem hezčí ten dům. Já jsem z něj prostě furt nadšená. Fakt, je to krásný. Právě tak, když vlastníme elektrárnu. Tak já to otevřu nám. Tam bude teplíčko. Je, máme krásný věnec, že jo, děti? Maminka dělala. Krásný je. Pane do tepla, ahoj pejsku. Ahoj. A to vám ukážu teda, jak dopad stromeček. Světýlka má dobrý. Blbý je, že přes den je tam strašně málo ozdob. Takže zase budeme se něco dokupovat. Ale už to už nebudu hrotit. Prostě jako ozdobený je. Vypadá nějak jako no. Ale je to krásný. Jsme to jak v pohádce. A tady teda dám první taste test. Našich perníčků jsou tvrdý jako kámen už. Ale budou dobrý. Jednou jo. Dobrý? Jo. Tato? Jdeme koukat na vánoční film. Tak já jsem si právě dodělala skincare. Už je večer. A tak už nejsem namalovaná, ale jdu si tady obarvit tohleto háro. Jdu ze sebe udělat člověka. Můžeme být jako kuře, pálí to jako kráva a litruji, že jsem se do toho pouštěla. V podstatě můžete slyšet Elišku, která tam žije u Fortniteu. Ale utruji ještě, aby mi chytla tato půlka hlavy, abych tam mohla dát růžovou. Sakra. Vy, co si doma barvíte vlasy, taky znáte ten strašný čas mezi barvením dvou různých barev, kdy si musíte prostě vyfoukat ty vlasy. Byť mám Dyson, tak to nesnáším a ještě jsem neviděla. Pod tím ručníkem taky se vždycky bojíte toho, co z toho bude. No. Krásná práce. 20 minut, hele. A dobrý je to. No, jdem foukat to pak zase barvit. Ono to nějak takhle. A jdeme barvit, akorát já chci zkusit k tomu smíchat k té růžové ještě fialovou, tak uvidíme. Tak, finálně to dopadlo takhle. Nepřijde mi, že by to tam úplně chytlo tak, jak má, ale jdu to umýt a uvidíme. Tak, a je to. Ale samozřejmě, vidíte nahoře, je to oranžový. Nevím, co se stalo, nevím, čím to je, ale prostě mi to nechytlo. Takhle si barvím hlavu x let, jednou to jdu natočit a takhle to dopadne. No a takhle nějak už vypadá výsledek. Není to jedno z nejlepších barvení, který jsem vydělala, ale taky to mohlo být dost horší, no já si myslím, že tohle je dobrý, ten můj růžový palec je taky dobrý. No, se ptat manžela, jestli vidí nějakou změnu vůbec třeba. Co říkáš na mé vlasy? Jsou krásný. Vidíš nějakou změnu? No, tak určitě. Na tmavý, hezký. Ale vidíš se, jak to chytlo s tou oranžou. Ta růžová to vůbec nepřibarvila. Mně právě přijde, že jo. Tady to vypadá líp než koupelně. No, určitě. No, vypadá to dobře. No. Tak jo. Tak si toho všimnu. Tak krásně, takže jo. Jsi dobrý. A nebudu řešit jako nikdy nějaký detail, ale u hlavy je to vždycky takový. A máš to krásný. Jsi dobrý, děkuju. Zač. Já děkuju. Hello. No. A to už by bylo z tohohle vlogmasu teda úplně všechno. No děkuju, že jste byli s náma. Jdu se tady hrabat ve vlasech. Musím udělat ještě něco s těma bočma. No, takže děkuju, že jste tady byli. Nezapomeňte mi dát like a odběr. No a já se na vás budu těšit u dalšího vlogmasu. Čau.